Pepina letošního roku 26. října má v podstatě už čtvrtou generaci selat. Tentokrát se jí narodilo selat nejvíc, je to 10, takže to už je poměrně dost. Poprvé selata měla v roce 2015, to jich bylo 7, potom měla 9, loni bylo 7, teďka 10. Selátka jsou v podstatě starý 14 dní, už teda s ním vylézají ven, ale zatím lidi sem vozejí poměrně dost žrádla, což my nezakazujeme, ale v podstatě to žerou jenom ty velký prasata, protože ty selata jsou zatím opravdu odkázaný jenom na mateřský mlíko. Je nějaké omezení pro lidi, kteří se přijdou sem podívat? Omezení snad není. Tam je to z dvou pohledů. Jo. Důležitý je, jak tady máme ty cedule, protože jsme zjistili, že některé lidi jsou neukázněný, takže jako přátelé tady zvířata se psima mají je na volno, takže jsme tady dali cedulky, ať si ty svý miláčky psí prostě drží na vodítku. U těch prasat strach nemám, oni by si ty dospělí s tím psem jakoby poradili, ale jde spíš naproti u daňků a u muflonů a u jelenů, že tam, když to někdo nechá běhat kolem ohrady, tak může tu zvěř dostat po stres, můžou nám narazit do plotu, můžou se snažit přeskočit, jo, ta zvěř se chová trošku prostě jinak, dostává se pod tlak a, takže tam bych trošku dbal na to, aby lidi byli z tohohle toho pohledu ohledu plní. Druhá věc je u těch divočáků opatrně s takovým tím různým drbáním a podobně, jo, oni třeba, já i taky tady dávám piškoty přes plot, ale opatrně jako to prase přece jenom, když chytne a chytlo by blbě, tak vám prst nebo to může utrhnout. Těma řezákama vás nikdy moc nechytne, ale nesmíte se dostat na ten bok, tam už má ty, že jo, tam už má špičáky, háky, no a oni mají nejsilnější v podstatě hlavně stoličky, že jo, mají prostě pak nadrcení všeho. To kňouroj, když hodíme sem třeba ze srnčího zdančí, jak přijde, a to úplně, jak když vezmete kleště, jak to rozmačkne.